Hele, Káně, jsi tu má někde hnízdo. Marianko, podívej, ptáče. Vidíš? Arde, k noze. Zdravím, ženský. Ahoj. To je moc vysoko. To předělejte. A teď je to úplně u země. Hele, podívej. Takhle si to zvedne srnka a už je tady. A předělejte všude ráhna. Jarmilo tady nedrží kůl. Hovno. Zadlužte to pořádně, jinak se to hned vyvrátí. No vidíš, a už nemáš žádnou nudličku. Tak v neděli velikonoční oběd. No přijdete, doufám. Kaž tam, brrr. Zdravím, Honzo. Už vás pěkně poslouchá. Ahoj, tati. Ahoj. A nezapomněl jste na ty smrky na mravenčí? A jen tady skončím a vlítnu na to. Honzo, já jsem vám říkal, že to potřebuju nejdřív. Je v tom kůrovec. Spolehni se. No, Mariánko, no to je pěkný, že tě vidím. Pohleď si, kaštánka, neboj. A už není nemocná, že ne? Ne, to byla jenom rýmička, viď? Ale u doktora jsi s ní byla. Ještě by tam něco chytla. Jen abys něco nezanedbala. Ludvajs, co kdybych na Velikonoce zapřák valníček? Zdravím, Markéto. Ahoj. Co to zase bude? Odemykáme studánku. To je hezký. Snad z toho nebudou nějaký povodně. Ukáž, já si vezmu. Ať si odpočineš. A to měříš takhle každý strom? Jenom na Mátkově. Občas se dřevorubci spletou a změřej to blbě. A já mám průser. Tvrdě vodič. Nech to. Ty jsi v práci. Mám pracovní pauzu. Sajrajt. Táta hnojí, no. Tohle není hnoj, ale jed. To všechno potom teče k nám dolů do studny. A to se v zemi vyfiltruje, to je příroda. No to se nevyfiltruje, to totiž není příroda. A poté. Všechno je to zkažený, potrávený. Zalesňování do konce května, tam je termín. Mám tady 5 lidí, 200 sazenic na osobu,
Pětkrát 200 tisíc. Jedenkrát 400 měsíc. Čaj, už máš studený. Měsíc, to nestihnou, to musíme posílit. Jo. Najím se cestou. Sobota ráno a ty jdeš zase pryč. No, to je hold život revírníka. Jsem si ten život představovala nějak jinak. Lepší si nic nepředstavovat. A jak si nemám představovat? Jsem tady pořád sama, nikdy žádný lidi, žádný kamarádky, tak si představuju. Už mi to leze na mozek. Zítra budu celý den doma, jo? A nemohla bych dělat aspoň se ženskýma v lese? Nino, to nedáš. To je strašná otročina. A navíc blbě placená. Počkej, už dost, chlapi, nebo mi zabijete. Aspoň budeš mít klid. Ne. A co vej, služka? Tady se dostanete. Tak co tady ještě děláme? Markéto. Co jsi požralý? Markéto, dobrý. Ty mě taky ne. Markéto. Hele, to je udržování lidový tradice plodnosti. Oni požralý mladý holky po vesnici. Hlavně, že jsi se nabumbal, viď? No ty vypadaj. Hody, hody, dopoj, hody! Dejte vejce, pavání! Dejte aspoň díry! Dobrý vás neseň! Papoš! Co je? Hory, hory! Ty nekoleduješ? Ale já nemám čas na blbosti, já musím pracovat, víš? Ale teď jsou Velikonoce! Velikonoce? Jsou příští týden, ty. Tak to mi přijde příští týden sás. Jsem si rozdrtil vejce. Honzo, vy už na to vejce nepotřebujete, ne? Hele, Ludvajs, co kdyby jsme si konečně začali tykat? Ne, to by nedělalo dobrotu. Práci. Chlapi, pokračujem! Papoš, to je letos poprvý, co jsi mě nevyšupal. Tak proč jsi neřekneš, to já mám na všechno myslet? Poleného setý, sečka rozbitá, semenovod ucpanej. Mám ti to podržet? Ale hubu drž už! To se jim to pěkně prodražuje. Kde je ta cesta, co vede na pole? Tady cesta na pole nikdy nevedla. Co to kecáš? Tady vedla cesta na moje pole. Jste to tu zalesnili, co? Prosím tě, vrať se na rozcestí ke křížku a tam doprava je cesta na pole. To jsem blázen. Jakože by zabloudil. Hele, tati, cítíš se dobře? Není ti nic? Vypadám jako, že mi něco je.
Vím, vypadáš dobře. No a co nového tam na té vaší chaloupce? Posloucháte ta... Jak se jmenuje? Naninka? Ale občas poslouchám, občas držkuje, znáš to. Uhni mi už. Musíš ji občas proplesknout, aby se trochu sformovala. Já myslím, že Nina mlátit nepotřebuje. Jinak bude nezvladatelná. Jako ta její pomatená. Ta Maďinka. Ale já můžu být jenom rád, že takovouhle ženskou vůbec mám. Se mnou vydržet. S dítětem uprostřed lesa. Co v ní už? A já teď už jdu. A večer máme střelnici. Nezapomeň. Že jsi tak dlouho v zemi žila, do písku já bouknu, bába obličku zcouknu. Je. Vy jste maminka, nebo sestřička té holčičky? Maminka. Jsem vás tady ještě neviděla. My bydlíme v Hati, u lesa. Jo, vy jste ta Papošová, žena mladýho revírníka. No jo. To bydlíte takhle sami v lese, to musí být strašidelný. Ani ne, už jsme si zvykli. A k doktorovi to máte daleko, co? No tak zatím jsme doktora nepotřebovali, viď? A kdo vám holčičku očkoval? Komáři, kopřivy, vosy, žáby. To je smrad, ta řepka. To si vůbec nedá dýchat. No, pěkně to tátovi rozkvetlo. Co, pokecala jsi s někým? Jako vždycky. Jsem přemýšlel, že bys mohla v létě pomáhat ženským s vyžínáním. No ale co Marianka? No tak to bych dala přes den k mámě, ta bude jedině ráda. Tak ahoj, já jdu střílet. Dneska? No teď je středa, ve středu chodím na střelnici. Ona je středa. No a co chceš k večeři? Udělej, co chceš, od tebe mi chutná všechno. Barde, ty zůstaň a hlídej holky. Hop! Já už netrefím nic, čověče. Musíš víc střílet, Papoš. Na podzim jdeme na kachny. Hlavně musíte, Pepo, víc střílet v lese. Zvěř je přemnožená. Spočet jsem vám škody ve vaší honitbě. A už víš, kolik budem platit? To vám pošlou. Lesy z účtárny. Hele, a nešlo by to ještě nějak? Nešlo. Hop! Ty škody. Dělá přemnožený jelen sika. Jak to máme všechno ustřílet? To je ta asijská agresivní rasa. Hm? Vytlačuje odsud evropského jelena. Jelen sika tomu už les nestačí. No této oplotím elektrickým ohradníkem a bude. No to si oploť, Papoš. Zvěř aspoň nebude žrát tu tvojí řepku. Na jaře se z toho vždycky nafouknou a blejou. Tak je to nežerou, ať si zůstanou v lese. Hm. Dobytek. Řepka je svinstvo. Každý rok najdu nějaký mrtvý srnčata, nafouklý. A to říkáš mně? To si řekni tam těm nahoře. Tak ať tam řepku zakážu, ať se zase seje obilí, ne? Pepíku, ty máš ty svoje myslivečky v parlamentu, tak ať ti to... to vyloubujou. Vyloubujou. Já nikoho v parlamentu nemám. Hele, letošní novinka. Žaludovice. Žaludovice, to je jako dobrý na žaludek. Na žaludek? I na žaluda. Hehehehe.
Marianko, spinkáme. Není. Jsou 4 hodiny ráno, proč mi nebereš mobil? Hubičko moje, nebyl signál. Řídíš takhle vožralej. Žaludovice, smrkovice a jedlovice. Vždyť se zabiješ a necháš nás tady samotný. Neznám cestu domů, jedu lesem. Víš, Barde? Bardíku, Bardíku. Pozoruhodné. To jsem v žádném jiném revíru dosud neviděl. To je taková místní léčitelka. Nazdar, mládenci. Zujte si ty bagančata, vstupte k nám do proudu. Ja. Pořádá léčebné seance pro depresivní lidi z města. Z toho bych nějakou tu depresi spíš chytil. V pořádku. Kůrovec toho vylítnul. Víte o tom? Vím, to měl být dávno odvezený. Tady je vyždutá sazenice smrku. A další? Koho to tu máte, pane papoši? Ženský, dávejte bacha, tady vyžínáte smrky. Jaký smrky? Já to mám v pořádku, pane nevírník. To je práce tý tvý nány. Když ty smrčky tady vůbec nejsou vidět v tom houští. Ona tady začíná, pane inspektore, já na ní dám příště pozor. Ženský, vraťte se k práci. K práci? Nino, prosím tě, dost. Ludvo. Ty sám seš úplně vyřízený v tak obrovském revíru. Proč mu sem nedáte adjunkta, ha? Mami, nezhoršuj to. Mami? To je nějaký rodinný podnik? Když živí ženu a dítě, bydlej na zdemolovaný hájence, kterou si z té vaší almužny ještě opravujou. Ale vám je to jedno, že jo? No, to není v mé kompetenci, kde kdo bydlí. Ty sazenice jsou zkrátka vyžnuté. Já to dávám do zápisu. Když seš u stromku, tak řečeš pomalu. Takhle. Rozumíš. A když už seš dál, tak už děláš větší nápřahy. Ale pořád sleduješ ten stromek, aby to nepřesekla. To se to stejně nenaučí. Obě ruce jdou dozadu. Že jsi k sobě vzal revírní takový nemihlo, viď? Však ono jim to dlouho nevydrží. Myslíš? Stranou ti peníze, viď? Co pak ty sazenice, ale Honza nevyvez kůrovcový dřevo. Z toho může být i důdka. Ještě pár takových napomenutí a vyhodí mě od lesu. No vidíš, dřeme se tady za mizerný prachy na cizím. Jak na cizím? Lesy jsou snad státní majetek. To je nás všech. Nebejt našeho statku, nebejt našich polí. Tak všichni pochcípáme hlady a ty taky. Já se uživím sám, neboj. 80 hektarů. To se ale musí někdo starat. A táta už na to nestačí, to snad vidíš, ne? Tak aj toho nechá. Má už snad dost nahrabáno, ne? Může jít klidně do důchodu. A teď víš, že čeká na tebe, že to převezmeš. No tak to čeká zbytečně. To ať klidně prodá. To by mu srdce utrhlo. Jeho dědek se tu dřel, jeho táta se tu dřel. Tak on se bude taky třít. Tohle máte v krvi všichni papušové. Nemysli si, že ty ne.
Čau. Mami. Maminka je tady. Maminka. No ahoj. Zdravím. Nino, ty jsi se porvala? Jdu z práce, no. Sajene, skoč do sklepa ještě pro pivo, jo? A pro Ludvajze vem taky. Já ne, já jdu ještě střílet. Ty jdeš zase střílet? Honzo, proč jste nevyvez ty kurovcový stromy? Ježíš. Promiň, velká omluva, ale úplně jsem na to zapomněl, mám toho teď strašně moc. Ten kurovec se může roznýst po celém revíru a já z toho mám v podniku další průser. Promiň, fakt, hned to vyvezu. Sice už skoro nemůžu chodit, ale Markéta mě napraví, viď? Lásko, kdybys tak nechlastal, tak bys nepadal a neotloukal se. Kolikátý už máš? Prosím tě, tohle je třetí. Třetí za půl hodiny. Tak si to zkus dělat v tomhle vedru. 15 kubíků jsem dneska vytáhnul. Víš, co to je, 15 kubíků? Nevím. To je 800 korun českých, který přinesu domů. Který prochlastáš a prohulíš. Tak, houbičky moje, pojedeme. Kdybych neměla ty kurzy, tak vůbec nevím, jak vyjdem. My zůstaneme dneska tady. Stejnak, kdo ví, kdy ty přijedeš. To děláš kvůli penězům. Chci být taky nějak užitečná. Ne být jenom pořád sama doma a čekat na Ludvu. A nebavilo by tě dělat ty kurzy se mnou? Lidi se teď pořád hlásí. Každý týden bys mi mohli tvořit. S těma depresačkama. To mi moc nepřidá. Vzala bys na starosti celou agendu, telefonovala, organizovala, vypisovala doklady, vybírala peníze. Co? Se přenka pení, pení. Jen lehnout si do ní, zapomenout a spát. Já bych taky někdy rád na všechno zapomněl. Člověče, už mě nic nebaví. Už se těším domů. Kam domů? Domů. Do země, do hlíny, do kytek. Prosím tě. A to máš ještě dost času. Tak kde je srneček? Dneska nic nepřijde. Máme špatný vítr. Tatě, já jsem ti vlastně chtěl říct. Zkrátka, abys věděl, že budu celý život v lese. A sedlačit nebudu. Takže moje pole zdědí tvoje sestra Anča s tím svým šikmočkem. Ano, Číňan bude obdělávat moje pole a sázet rýži, to bys chtěl? Hele, tam je. On v tom obilí snad bydlí, nebo co? Do lesa už ani nezajde dobyte. Hele, lezem dolů, jde se bouře. Přece se ho nenecháme utíct. Cítím v kostech nějaký pruser, voles. Já už zažil bouřek. Tohle je hned pryč. Hele, nemakruj, lez dolů. Ledňáček, viděla jsi ho? Takovej krásný barevný ptáček. Ten tu žije celý rok, i když je led a mráz.
a proto se mu říká ledňáček. Loví těsně nad hladinou a je děsně rychlej. Proto musíš dávat pozor, abys ho vůbec viděl. Pomalu, pomalu. Vezdu materiál. Břidla je to nejlepší, co tady můžeš mít. Neklouže, vydrží a hlavně není na ní vidět špína. Honzo, nečmaj jste to někde. To jsem koupil kdysi v lomu. Leželo mi to ve stodole, tak co s tím? Já už nic stavět nebudu. Co vám za to dám? Prosím tě, to máš za ty kůrovcový stromy. A ještě jsem vám přivezl nějaký medy a hruškovici. Vlastní výroba, samozřejmě. V biokvalitě, pochopitelně. Sladká, ale ostrá zároveň. Má slovek. Dvakrát pálená, 42% a 2 roky zrála ve sklepě. To je z té hrušky u plotu? Jak jsem na ní vždycky lezla? Dobroty z naší zahrádky. Tak co, Mariánko? Kdy půjdeš do školky? Dáte jí do školky, ne? Z těch učitelek by měla akorát tak trauma. Trauma bude mít, když bude vyrůstat sama, bez dětí. Já jsem taky do školky nechodila a nic mi není. Ty jsi byla s dětma od sousedů, tak nemluv. Jaký má tady sousedy? Veverky, sovy, jezevce. No, Mariánka má ráda veverky, sovy, jezevce. A nemluv na ní tak zblízka, když hulíš. No jo, celá naše maminka. Honzo, co ta probírka v Ovčím dolu? Traktorem se tam nedostanu. Spolejni se. Jenom to koleno, kdyby mě tak nebolelo. To už mi Markéta nespraví. Co takhle zajít k opravdovýmu doktorovi, aby vás dal dohromady? Kašlu na doktory. Já už to nějak dochodím. Nemají celozrnnou mouku. Tak vezmi normální. Samej lepek. Bez výživy. To nejlepší z obilí vymelou pryč. Celozrná je tady. Sladíme snad medem, ne? Já chci do kafe cukr, s medem mi nechutná. Cukr ti žere zuby a tloustneš po něm. Tohle se vychodím, no. Hele, čokoláda pro Mariánku. Šílíš? Budeme jí snad spáhat tady tou oslazenou naftou? Taky to dopřej, ne? To jí snad nezabije. Když jí to nedáš ty, tak to bude lodit někde jinde. Musíme se přece bránit těmhle jedům, co do nás všude cpou. Tou tvou zdravou stravou se akorát tak vynervujeme, že s tou všichni onemocníme. Dáme nějakou jinou dobrotu, jo? Táto už má sklizeno. Od kostela přes celý kopec až tady k rybníku. To jsou všechno naše pole. To všechno bych mohl mít, kdybych chtěl. Ale ty nechceš. Víš, jaká je to dřina? Aby ti to všechno vyrostlo, abys to včas sklidil, pořád jen sleduješ počasí. Ani nemůžeš někam na dovolenou. Zlatá práce v lese. No, a že my jsme někdy na dovolený byli, co? No jo, mám to pořád v práci takový divoký. Ale v zimě pojedeme nahoře, jo? Co to tam ten táta vyvádí? Ne. Dopředu máme a jedeme. Ne. Sakra, kde mám? Dobře jsem ho naučil s traktorem, co? A co ty, Marihuánko? Taky budeš řídit traktor? Já tě to naučím, to víš.
já mám doma ještě jiný mašinky. Budeš se podívat? Ne, co? Ne. Jsi nějaká hubená. Dává ti vůbec najíst tady ta paní. Anina. Anina. No, vypadá nějak nemocně. To je zdraváš dost, viď? Marihuánko, hele, půjdeš na týden k nám. A my tě pěkně vykrmíme. Vidíš, tady to je kombajn. Já tě naučím přijít a ty budeš sklízet za dědu. A podívej, tady to je pluh. Tím se ořve, vidíš, pluh. Tamhle je kostřikovač. No, a tím dědeček stříká do země jed. A zabíjí tím zvířátka a proučky a otravuje naši vodu ve studni. Prosím tě, bez chemie dneska obilí nevyroste. A ekologický zemědělství to vám nic neříká? Ekologika mi říká, že by nebyly žádné výnosy. Podívej se, tady jsou ty pesticidy, víš? To jsou insekticidy, ty jsou proti broučkům, tady proti plevelu, to jsou herbicidy. A podívej tam, nahoře tam jsou fungicidy, to je proti všelijakým plísním a tak. No a potom jsou proti slimáčkům. A co? No vidíš, to děda teď neví. A tohle všechno vypakíme. Tu mouku, co jsem dneska koupila. Kolik v tom je asi těch vašich pesticidů? A když to Marianka zdegeneruje? Prosím tě, co by generovala, to tělo vyloučí. Pohodlně, že jo? A proč máte vy asi toho Alzheimera? Tady z toho sajrajtu, jak to na poli furt dejcháte. Žere vám to mozek. Jakýho... Alzheimera? Jaký mozek, ty? Borůvkovi knedlíky. Kdo si dá? No, dá. Knedlíky hor máme. To je to nejlepší jídlo na světě. Přijímám nějakýho Alzheimera. Tak Alzheimera nevím, ale ráno si zdal mobil do mrazáku. Pojďte, holky. Do mrazáku? No, já ho hledám. Knedlíky hor máme. To budem radši v ohladu, vy. Pití. Dáme naše pití. Dají, mají. Pití. No víš, co mě napadlo? Aby nás bylo na hájence víc a aby Marianka se měla s kým hrát. Že bychom jí pořídili bratříčka. Vždyť už teďko nevíme, co dřív. To zvládnem. A navíc, já bych chtěl v lese nástupce. A co když to bude zase holka? Budeš pak naštvaný? Ale nebudu. Tak vychovám holku na lesačku, no. Co to je? Za vás, uhaste to! Zatančíme. Oheň uhasíme. Vodou prolejeme. Ne, uhaste to hned teď. Jinak volám policajty. Prosím tě, neřvi tady ta. 14 dní nepršelo. Vy tady na hrabance uděláte oheň? Jsem myslel, že té přírodě trochu rozumíte. Jsi zaplatili léčebný kurz. To mě vůbec nezajímá. Ať si to dělají u vás na zahradě. Ludvo. Víš, kolik mám každý rok v lese požárů? A takovej les, to se pak týden hasí.
Hele, nevěřil jsi mi to loupání? Tohle je úplně čerstvý. To se zahojí. Ten strom vyhně a padne. Tady je další. Prosím tě. Pepo, musíte radikálně snížit stavy zvěře. Jinak vám lesy tu honitbu seberou. Vždyť platíme 500 000 ročně. K tomu všechny ty škody a krmy ohradíme. Kde na to máme pořád brát? Prosím tě, laskavě, hejbni tím svým zadkem a pojď makat. Prosím tě, laskavě, to... přestaň se voní starat. Laskavě na mě nežde, prosím tě. Tak co je tu zás? Nazdar. A nebude dělat a nebude, ale já to za ní rozhodně dodělávat nebudu. Já taky ne, pane Nevidný. Nino, to už snad fakt přeháníš, ne? Já to tím jedem natírat nebudu. Jakým jedem? To je repelent. Smrad smíchanej s pískem, aby to odpudilo zvěř. Nechte toho, já to natřu za ní, když nechce. A proč neuděláme taky tu oplocenku? Protože na to nemáme peníze. A taky nechceš mít celý les plný plotu. Tebe oplotíme, ty strašidlo. Hele, Ludvo, už jí odsaď odved. Ta stejně nikdy makat nebude. To je bohemka po ty svý cáklý matince. Kdo je podle tebe cáklej, ty oblodo lesní? Hej! Ženský není možný pochopit. Pořád vymýšlej nějaký intriky. V lese by měli pracovat jenom chlapy. Jenomže na ženě jsem za ty prachy. Měl bych jednoho rusáka. Velký prachák z Karlových varů. Měl by si tady střelit jelena. Tak ať si ho střelí, to je vaše věc. Už jsem myslel, že bys mu ho třeba navábil. Jsi jediný, kdo to tady umí. Ne, já na to nemám čas, ani nálady. No, nechal by tady za trofej třeba 100 000, možná i víc. Mám vyhlídnutýho jednoho 18-teráka. Kapitální kus. Ale z toho bych si teda rád střelil sám. Tak to nemusí být hned 18-terák. Začal by něco menšího, třeba sykáč. S prací v lese končím. To se nedá s těma blbkama. A to se ti ten Ludva nezastane. Víš, jak je furt kontrolovaný? Sami výkazy, pokuty, důtky. A já mu to jenom komplikuju. No nevím, ale chová se k tobě hrozně. Bomalou se vůbec nestará. Mami, prosím tě. Stará se. Na tý hájence je to pro vás houbný. Teď vidím, jak tam obě strádáte. Mariánka je pořád taková smutná. Mami, nech toho. Já jsem si Ludvu vzala. Mám je rád, já jeho taky, takže já s ním na té hájence zůstanu. Ale jestli chceš, tak ti klidně s těma kurzama tady pomůžu. Hm? Ahoj, holky! Ahoj! Lásko! Odvezeš nás na kozí vrch, aby jsme tam nejezdili autem. Co bych pro tebe neudělal, lásko? Ty tak voníš, když jsi střízlivej. No počkej, snad ti voním vždycky, ne? Většinou smrdíš. Nikdy se tak motáš, že lezeš po 4 do postele. Jo. Yeah. Tak jo. Řekni mi, co ti chybí. Práci máš, zdraví děti máme. Žijeme v čistý přírodě. Máme všechno, po čem jsme kdy sněli. Lásko, nic mi nechybí. Jen bych chtěl být trochu v klidu. Nic neřešit. Furt dokola. Ty taky kouříš trávu. Kolik si dáš jointů za den? A počítám tě snad. Uznaju. Tudá. Aha. Zdravím. Dobrý den. Tak to je Vasilij Dmitrijev. Je to Ludva Papoš. Vasilij. Ludva. Vysáješ je krasivé město, že to někdy lesníka. Pre je to nádherné místo. Pro lesníka. Distrikno volšebné město. Prej magický. Oh.
300 tisíc. A můžu ještě číselník přijatého dříví, číslo kusu 14262? Délka 15, průměr 41. Dříví sedí. Taky jsem si prošel všechny výžiny. A? Neshledal žádný rozpor. No? Ženské se to naučily. Zdá se. Výborný koláč. Celozrná mouka, naše vajíčka. Biotvaroh a místo cukru med. Nepovídejte. A přesto je to chutné. Moje žena už v lese nedělá. Chce bejt tady doma s malou. A taky bychom chtěli další dítě. Pracujeme na tom. Pěkná práce. Celý jsme to tady zateplili a novou koupelnu udělali. Tak kdyby mi chtěl podnik přidat něco na platu, bych se nezlobil. A neslyšeli jste, že se má hájovna prodat? Jak prodat? To přece nemůžou udělat. Ty tady pro ně makám. 7 let pro ně dřu. Já bych se tomu ani nedivila. Teď jak se k tobě chovají. Jako otrokáři. Vlastnímu revírníkovi prodat. Střechu nad hlavou. To přece nedává žádný smysl. Počkej. Když je teďko drahánka na prodej, tak nemůžeme ji koupit my? No a kde na to asi vezmem? Matko země, sílu ke mně, ohněm léčíš, za to dík. Matko země, tvá síla jde ke mně, vše. Všechno nás učíš a za to náš dík. Matko země, tvá síla jde ke mně. Všechno je z tebe a za to náš dík. Jako znovu zrozená. Vlasto, vodu. Děkuju. Nechceš u nás přespat? Že by si se vyčistila, zregenerovala? No tak jo, já přespím. Papuš je stejně na kachnách. Bůh ví, kdy ho Ludva přiveze. Jde to s ním teď z kopce. Někdy blábolí úplný nesmysl, ale k doktorovi ho nedostanu. Nechceš ho přivést ke mně? Třeba můžu pomoct. K tobě, on už vůbec nepůjde, má tě za čarodejnici. Kéž bych byla čarodejnice. To bych začarovala nejdřív Honzu, aby tak nechlastal. A teď snad tak nepije.
pije nenápadně, ale každý den. Vyrábí si svoje kořalky a myslí si, že to je zdravý. A zatahuje do toho mladýho Ludu. Ten chlast, to je děs. Dohání chlapy k šílenství. Co jsem se já natrápila s papošem. Až ta nemoc ho teď zasáhla. Nechlastal už tak, jak chlastal. No, bojí se o život. Matko země! Kvořelka je ve mně. Chlasem léčíš. A za to náš dík. Zdar? Zdar, zdar, zdar! A zdar tady papošovi, že to vůbec přežil. Papošovi, zdar? Zdar! Hlavně zdar tady Vasilovi, že nám ten lov sponzoroval. Takže Vasilovi zdar? Zdar! Tak co? Prej ti chtěj sebrat tu tvoji tu? Chalupku. Ale to jsou takový poplašný zprávy. To máte z toho, že volíte tu pravici. Napřed nám vytunelovali fabriky, pak banky, teď tam hold tunelujou lesy, no. Musíš mít vlastní půdu pod těma, pod svýma, no, těma. Pod nohama. Papoš, jestli se vrátí zpátky k moci komunisti, tak ti seberou i tu tvoji půdu pod nohama. Pokud věřnu za komunisty. Zkaží tě, Vasile, vyznaj tě na sílu. Узнаю. Нереально. А если бы вернулись, мы постреляем, как сегодня утром. Vasil říká, že komunisti už se zpátky vrátit nemůžou. A kdyby náhodou, tak je lepší je všechny posílet jak kachny. A to bys nemuseli napřed zastřelit tebe. Ty jsi byl taky v KSČ. Já si z jaký pleteš, he, vole. Si to dobře pamatuju. Byl jsi komunista, tvůj táta byl fízl. Tvůj táta udával mýho tátu. Papoš, ty už si dělej čistou stůl! Malý stůl zrkáš! Ribata, stop, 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 stop! Ribata, družba, stop! Bude toho tak 5 kubíků. To vám na zimu bude stačit, ne? Díky moc, Ludweis. Až to pořežete, tak vám to zaměřím a zaplatíte. Jasný. Spolejni se. Prej chcete koupit hájenku? Ono to zatím není aktuální. Kdybys potřeboval peníze? Nic sám nemáte. Můžu vzít půjčku na barák. A postupně bys mi to splácel. Jste moc hodnej, ale já se nechci takhle finančně zavazovat. Hele, dáme letos zase Mikuláše? Jasně. Budu zase čert. Jo, tak jo. Čau. Honzo, a v lese se nekouří. Barbe. No jdeme. Tati. Mami?
Dáme dohromady těch 300 kilo. No bohatě. Jarmilo, pojďte mi pomoct. Hovno. Děkuju, Šárko. Není zač, pane revírník. Jdete letos zase za Mikuláše? No, jasně. Že bych vám dělala anděla? Šáry, co tam vejráš? Jdi sbírat. Stavte se na čaj. Napeču buchty. Nevím, uvidíme. Musím ještě na lesní správu, pak do supermarketu a večer budu úřadovat na počítači. A jen se stavte, pokecáš s tátou, Bůh ví, jak to s ním půjde dál. Šišky na topení. Kde pak, to vezeme do luštírny. Tam z toho vyklepou semeno, v lesních školkách pak vypěstujou sazenice, no a ty mi pak tady zase zasadíme. Neboť hlavní myšlenka lesnictví zní, no, Marianko, více vypěstovat, než pokácíš. Hele, Marianko, kolousy, vidíš? Kaj. To jsou ty největší škůdci lesa. Ale už začnou hony, takže ty stavy radikálně snížíme. Počkej, zase hony? A kdy pojedeme na ty lyže? A berte si, dokud jsou teplí. Tahle řada, to jsou makový, tahle povidlový a tahle tvarový. Marianko, jakou chceš? Povidlovou, viď? Marianka tyhle buchty nejí. Proč by nejedla tyhle buchty? Lesto, promiňte, ale tohle není vůbec zdravý. Nejdej! A co je na nich nezdravýho? Bílá mouka zalepí lepkem střeva. Tělo to potom dlouho tráví a hníje to tam. Navíc krmíte slepice zrním chemicky zmutovaným a ten bílý cukr, to je žíravina. Tyhle buchty jíme od nepaměti a nic nám není. Co, papoš? Já jsem docela zdravý. Teď jsi zdravý, ale tohle všechno se v těle pomalu hromadí a jednou se to projeví. To je blbost. Není. Abych byla nemocná. Zbuchet. Tati, neprodal bys mi trochu sena, aby to ovsa. Jak prodal, vem si seno zadarmo. Ale zavezeš taky moje krmelce. Jasný. A dáš seno taky do lesa. Kolem pole, co mám řepku. Jasný, spolehni se. Pojď sem. Já tady nechci křičet. Kdo je tamhle ta ženská? Stojí u okna, čumí ven. Tati, to je naše máma Vlasta. Vlasta vloni umřela. Tahle bába se sem teď nastěhovala. Tati, to je zjaž srandu, ne? Papoš, to už není možný tohleto. Pojedeme k doktorovi, viď? Co by jezdil doktorovi, já jsem zdravý. Dej mi sílu, já už nemůžu. Já vůbec nevím, co se s papošem děje. Maria Panovi slyšela hlas své služebnice. Vrať mi papoše. Uzdrav ho. Je to dobrý člověk.
večer, paň mámo. Zdali pak byla Mariánka po celý rok hodná. Mariánka zlobila, takže si ji v pytle odnesu. Mariánka už bude hodná. A proto pro ní tady máme dobroty. Samozřejmě v biokvalitě. Tak jestli pak byla naše Markétka hodná... Jsem říkala, abyste náš barák vynechali. Markétku si v pytli odnes... Ej, sním pokoj! Sájenku, pojď domů. Co zas máš? Udržujeme lidový tradice, ne? Lidovou debilitu udržujete. Vožrali jezíte děti k smrti. Traumata jim naděláte. Markéto! Vůbec mi nechoď takhle zechcanej domů. Svatý Mikuláši, tady je to jaký zamrzlý. Muži pí, ženy trpí. Ještě, že máme našeho Andílka. Letíme vzhůru do sklípku. Ale mám dost domů. Já taky musím. Mikuláši, pust. S vámi. Hele, čerte, pojď na grob. Ale dílku to se nehodí. Hodí, naši nejsou doma. Veruňka, 2015, zraje do Ananasova. Můžu vás přespat? To chodíš s dítětem takhle sama do noci? Když mi nikdo neberete mobil. Ludva tady nebyl? Ale jo, byl. Já jsem je všechny vyhodila. Táta spí v maštali, vožralej. A Ludva šel kam, nevíš? S tou Šárkou, viď? Ach jo, maminko, to je hrozný. Nino, tady máš vždycky dveře otevřený. Matko země, sílu ke mně, mrazem lečíš za to tím. Matko Chceš si s náma zatajíčit, Ludvajs? Tady vracím, abyste mohl tahat. Máte léčebný kurz? Dneska jsem tady jako pacient. Jsem si zaplatil u Markéty protialkoholní léčbu. Zas nějaký váš humor? Ne, vážně. Jsem vylil všechen chlast ze sklepa. Všechno nás učí.
Matko. Ahoj. Ahoj. Já se strašně omlouvám za to, co jsem provedl. Já jsem byl úplně mimo. Nezlob se. A tvoje věc. Já už na Hájenku nechci. Mám tam strach a je mi tam zima. Přece nebudeme bydlet každý jinde. Zrovna před Vánocema. Chci být teď sama a dát se nějak dohromady. Dejme tomu čas. Zdravím, ženský. Dobrý den, pane revírník. Hovno. Nějaký pták mě posral. Jan bylo posraná od ptáka při jarní rovnodennosti velký štěstí přináší. To je nějaká pranostika, jo? Ne, to jsem si vymyslela. Tak co, už se ti vrátila? Mami, neřeš to. Jak neřeš? Taková ostuda. Pro nás, pro všechny papoše. Jsem byl ožralý. Táta taky chlasal a víc než ty. Ale tohle by si nikdy nedovolil. A jak si může být tak jistá? Hele, otáčel se za ženskýma, koketoval s nimi, to jo. Ale nikdy by mi nezahnul. Tak jo, když myslíš. Proč se jí nevomluvíš, aby se vrátila? To už jsem dělal několikrát, ale ona chce být radši s Markétou. Ona tě tak zkouší. Poprosí ještě jednou a vrátí se, uvidíš. Kam by se asi vracela? Na Hájenku přijde vrhat se, takže se bude fakt prodávat. Prosím tě, kdo by si to tak koupil, takovou ruinu v lese? Chápeš to? Ani mě nepozdraví. Dělá jako, že se nic nestalo. Hajzl. Vydrž, holka. Až přijde o tu svoji Hájenku, tak se k tobě nastěhuje rovnou do baráku. Myslíš? Tě. Kašler. A prrrr. Honzo, říkal jste, že byste mi půjčil nějak na tu Hájenku. Ona jde fakt do dražby. A už je termín. Víš, Ludvejs, já bych ti půjčil o tom ani potom, ale Markéta nechce. Rozumím, no. No, ona nechce, aby Nina na Hájence vůbec bydlela. Střecha břidlicová. To už se moc nevidí. Omítka zpuchřela. Tohle je jediná příjezdová cesta? Ne, ještě jezdíme z druhé strany přes Brod. Tak elektrika tady je. Telefon do baráku, voda ze studny, septik. Máme mechanickou čističku a odklovací nádrž. Čistá voda teče do trati vodu. Tak to mi stačí. A kolik myslíte, že by to tak mohlo stát? Tohle? 300 sezenic na osobu, 3x 300 je 900. 900 krát 5, to jsou 2 týdny, krát 4, to jsou 2 měsíce. Něco novýho u doktora. Dal mu nějaký prášky na sklidnění, ale jinak se s tím prej nedá nic dělat. Nějaká vaskulární demence. Dementi jsou to. Všechno mi zakázali. Řídit traktor, řídit kombajn. Flintu nesmím u sebe nosit. Tak co jako do prdele mám dělat, ležet doma v plechu a čekat, až chcípnu? Papoš, ano, máš ve všem pravdu, ale jdi k věci. Hájenka. No, Hájenka. Došlo na mě slova, co? Vřel jsi na cizím, měli tě za cizího a teď tě vyhoděj jako cizího. No, nevyhoděj. Já to koupím sám na hypotéku. Prosím tě, hypotéku. Budeš to do smrti splácet?
z toho svýho mizerného platu? Kolik to tady jako všechno stojí? Tak 700 000, říkal vodatce. No, já jsem se rozhodl, tady s mámou jsme se rozhodli. Peníze. Konto. Zkrátka, pošli mi číslo konta a já ti pošlu milion. Kaž tam hlavu a pojď. Tolik vajíček nám slepička nadělila. Mňami, mňami bude. A z kuřápky nevyhazovat. V troubě vypražíme, v hmoždíři rozemeleme a dáme do jídla. Jo, vápník na kosti, vy? Na kosti, na zuby, na vlasy, na krásu. Myslím, že už se vrátím k Urvovi. Řekla bych, že už mu to stačilo. Nínu, nikam nespěchej. Nech ho ještě vycukat. Ať ví, o co by mohl přijít. Ale to on ví. Teď mi pořád píše a volá. Tady. Podívej na tatínka, jak seká dobrotu. Od Vánoc se nedotknul chlastu. A proč? Protože ho zlitýho nepustím k sobě do ložnice. No, jenže já jsem v tom. Vyvolávací cena činí 600 tisíc korun českých. 620 tisíc poprvé, 620 tisíc po druhé, 620 tisíc... 1 500 000 poprvé, 1 500 000 po druhé, 1 500 000 po třetí. Nemovitost LV78A, parcelní číslo 111/4, získává číslo 2. Děláte? Mariánko, vy jste se mi vrátili. Myslím, že už nám to stačilo. Mně už to taky stačilo. Tam. Ono, bydlet u našich taky není žádný med. Já se strašně omlouvám za to, co jsem vám prováděl. Dělám slepičku na vině. Dáš si? Táta nám ji zabil. Na oslavu. Taky. Bude nás o jednoho víc? Příběž, to bereme sebou. A nechceš odrodit ještě tady? A pak se stěhovat?
No, já chci právě rodit už v novém. Takže ty teď od lesu odejdeš? Odejdu. Za to, co mi provedli. Takže přijde novej revírník. To přijde. Takže já taky přijdu. O práci. Hej, holo, kde jste kdo? Vezeme vám to harampádí. No, jako cikáni. A my dáme na bytek do studoly, jo? Ahoj, Vlasto. Ahoj. Ahoj, holkyně. Tak jedete pryč. A to necháte babičku a dědečka samotný, co? Vám budeme jezdit na návštěvu, je to nějaké 400 kiláků. No taková dálka a nechcete bydlet u nás? Vždyť je tady místa dost. To by nedělalo dobrotu všichni pod jednou střechou. Jak nedělalo dobrotu, vždycky se tak žilo. Se začnete s Nínou za chvíli hádat. Nino, hádám se s tebou někdy? Nehádáte. No slyšíš to, nehádám. A mohla bys mě už tykat. Co? Tak jo, Vlasto. Děkuju, pojď sem. Marianko, pojď. Jdeme na slepičky. No, to jede sám takhle na pole? A teď nikam nejede. Teď nevystoupá ani na ty schůdky. No, Tu tvoji trávu jsem uvařila. Prášky bere furt nějaký. Modlím se za něj třikrát denně. A nic nepomáhá. Tati, jdu se rozloučit. My jedeme do těch jeseníků. Kamarád tam dělá lesníka, tak mu budu pomáhat. Děkuji vám, pane. Pane. Papoš, ty chceš na kombajn? Počkej, my ti pomůžem. Papoš, ty nemáš boty. Bude pršet. Bude pršet, pane. To jsme to dopracovali, Markétko. Děti ujíždějí do světa. Klapy jsou v troskách. To je dusno za sviť. Chceš napít? Ha. Je suchá? Pšenka. Tak 14 dní odhaduju a budeme sklízet. Sklízet. Za jak dlouho sklidíš tohle pole? Tak 2 dny, že jo? To máme. 3 lány pšenice, to je tak týden. 4 lány řepky, to je další týden. Co ještě zbývá? Ječmen? Ty spíš? Loučíme se s Ludvou Papošem, drahým manželem, otcem a dědečkem, sedlákem a myslivcem, naším dobrým kamarádem. Ludvo, měli jsme tě rádi. Thank you.
tebou. Zimá klipka, pšenice, ozimý ječmen, jarní hráz, 57 hektarů polí a asi 20 hektarů louky. Mami, tohle není nic pro nás. Hoan má práci u počítačů a já na vesnici už nechci. Ančo, já ano. Ano. Navrhuji prodat všechny pole, traktory, kombajny a nakoupíme hardware. Ze statku vybudeme render farmu. Jakou farmu? Na těžení bitcoinu. To je virtuální měna a Hoan na tom teď dost vydělává. Na statku máte velice levný proud a vysoký příkop. Na papoše! Jdeme domů. Ale papoš umřel. A ty umřeš taky. Marketo, počkej, půjdeme spolu. Market, okamžitě zastav, ti říkám. To stačí, už za mnou nelez. Jo, a kam asi jako půjdu? Ty za svým chlastem. Všem pomáš, za prachy. A mě nepomůžeš? Já ti to rád zaplatím, prachy, to jsi vždycky chtěla. Lásko, fakt ubožák, už ti není pomoci. Ne, tak já se zabiju, abych ti to nevadil. Tak se zabij. A nech nás už na pokoji. Doufám, že teď nikam nevodjedeš, tady jsi doma. Doma? Doma jste mi prodali. Promiň, já jsem nemohl vědět, že vás tu hájku koupí. Pane, nekecej. Celý si to navlík a zaloboval u lesu. No, oni by to sami neprodali. Co vrpneš? To je celý jeho práce. Víš, jak má dlouhý prsty. Já jsem mu dal akorát pár informací, jo. Papoš měl pravdu. Tvůj táta byl fízel a ty jsi taky fízel. Hele, vlastně si tam teď postaví lovecký zámeček. A ty bys mu tam mohl dělat správce. Starat se o zvěř, dělat nahánky, doprovázet hosty a budeš za vodou. Pepo, ti do prdele. Honzo! Co tam děláte? Neblbněte, slezte dolů! Není tak zlé. Honzo! Dáme slivovici! No. 7 letá. No. Dobrá, co? Má takový dlouhý konec. Pak máma, ta si poradí. Ale co ten tvůj táta šílený? Když už to všechno tak vyrostlo, tak bychom to mohli aspoň sklidit. No a zase je mi nový. A bez chemie. Bez chemie vyroste jenom plevel. No tak to zkusíme. Třeba to půjde.
Matko země, tvá síla jde ke mně, jídlem léčíš a za to můj dík. Matko země, tvá síla jde ke mně, hudbou léčíš a za to můj dík. Matko země, tvá síla jde ke mně, všechno je z tebe a za to náš dík. Matko země, tvá síla jde ke mně, všechno nás učíš a za to náš dík. Matko země, tvá síla jde ke mně, smíchem léčíš a za to můj dík. Matko země, tvá síla jde ke mně, prací léčíš a za to můj dík.